Obléknout školní dres, nazout běžecké tenisky a postavit se na start. Měsíc říjen v Hruškách tradičně patří štafetovému běhu Boba Zháňala, který se může pochlubit už 20-letou tradicí. Ve štafetě napříč obcí mezi sebou soutěžili žáci základních škol regionu Podluží. Běží pětičlenná štafeta druhých, třetích, čtvrtých a pátých ročníků. Letos nám odstartovala závod Kateřina Hálová, je to atletka z atletického oddílu ve Zlíně. Je to paní učitelka, má k dětem moc blízko. Byla jsem vlastně přivedena panem Bobem Zhánělem. Štafetového závodu se zúčastnilo 20 dětí z každé školy a na trať rozdělenou do přibližně 200-metrových úseků vyběhli jako první nejmladší druháci. Závod pak finišovali nejstarší páťáci, a to za ohromné podpory přihlížejících fanoušků. Kaže? Ano, teď běží Klára. Pojď! Zatím se Vicky, rychle! Ano, já se budu snažit. Pojď! Pojď, Kláry! Já jsem začínala jako malá s plaváním, plavala jsem až do 19 let, potom na vysoké škole jsem přestala sportovat a k atletice jsem se dostala se svým mužem, kterého jsem poznala na škole, na které jsme spolu učili. A on byl trenér, tak jsme se tak nějak dali dohromady a mě to začalo bavit, tak mě začal trénovat a už to bylo. A jestli mám správné informace, vy jste se s panem Bobem Zhánělem potkali v atletickém oddílu ve Zlíně, je to tak? Mohla byste nám přiblížit ty okolnosti? Ano, potkali, on tam často chodíval i na naší školu, kde jsem učila dělat startéra, kde viděl a sledoval mé úspěchy a vždycky se vyptával a měl radost z toho, že někdo ze Zlína reprezentuje Zlín a docela úspěšný. Vy už se tady tohoto štafetového běhu účastníte po několikáté, jak byste tuto spolupráci zhodnotila? Já vím, že jste učitelka, takže spolupráci s dětma máte ráda. Ano, mě to hrozně moc baví, protože je to úplně jiná zkušenost, protože na závodech jsem buď jako závodník, anebo ho jako učitelka organizuju nějaký závod, takže tohle je pro mě taková radost, že jenom si přijedu, odstartuju, vyfotím se, rozdám si, některé někdo nachystá, tak je to taková pohoda. A radost. Bohužel se jednalo o první ročník, kterého se věhlasný atlet Bob Zháňal nezúčastnil. A tak nás s okolnostmi vzniku závodu seznámila starostka Jana Filipovičová. Tento štafetový závod vznikl před 20 lety, nebo byl poprvé uspořádán před 20 lety a byla to myšlenka jednoho zastupitele, pana inženýra Dřímala. V té době probíhaly oslavy stáletého výročí tady založení Hrušecké školy, takže o této příležitosti vznikla tato myšlenka uspořádat štafetový běh. No a od té doby teda se koná každoročně, pořádá ho místní základní škola. No a letos už teda po 20. se tady sešly okolní obce, vlastně, které jsou členy regionu Podluží. Letošní ročník. Po několika letech, kdy putovní pohár zůstával na domácí půdě, vyhráli malí sportovci z Lanžota. Vítězům gratulujeme.